Čau, tady Emil, sobota, novej den, jdeme na to. Snídaně proběhla standardně, kafe, drink s elektrolitama, akorát místo toastu jsem měl bagety s džemem. Závodní kit, podobné jako jsem měl na desítku, triko z koloběhu, šortky, mám typový pás, běžím to v botech s karbonem Nike Vaporfly verze 1 a sebou má dva gely, kdy jeden s kofeinem si dám ještě před startem a jeden někdy na 10. kilometru během závodu. Taktika na závod, trochu jsem to přehodnotil. Počasí je dobrý, není takový vedro a já se fakt cítím dobře a podle mě by byla škoda nevyužít tu formu. Chci to rozběhnout 3,50 na kilometr, myslím si, že to je dost ostrý tempo a budu rád, že budu rád, ale je to i tempo, který by mě neměl úplně zlikvidovat, to znamená, že když se budu cítit dobře, tak to doběhnu až do konce, když se nebudu cítit dobře, tak si zpomalím a měl bych to celkem v klidu doběhnout. No a když se to podaří v tom rychlém tempu, tak to bude osobák. Když se to podaří v tom pomalejším tempu, tak to nebude osobák, ale pořád svěžnej čas, že se na té trati nebudu tolik zdržovat. Přesně hodina do startu, jsem tady, co víc se můžu přát. Mám koridor A, takže jsem hned mezi elitama, tak snad mě poženou. Hlavní cíl nad všema osobníma rekordama a časama je se úplně nezlikvidovat a zaběhnout si dobrý workout v přípravě na maraton, protože to je pořád hlavní závod a na toto celý směřuju, tam to musí kulminovat ta forma. Tohle je jenom takový hezký zpestření. Jdu na start závodu. První kilometr, 3,47, let's go. A prosím tě, odpejsuješ mi to zase do konce. Já jdu 1,15. Ty vole, no tak, tak já brzdím. No počkej, to je nahraný, já to už nemůžu zůstat. Klasicky jsem to přetáhnul, druhý kilometr, takže umřu a zatím žiju. Tady kilometr už se za druhou sklidil. V případě, tak to udržet až do konce. Emiko! Jeď. Pátý kilometr. Jeden. Ten bod 3,40. Jak magor. Brzdí to. Osmý kilometr, zatím letíme, vydržet, kurva. Devátý kilometr, let's go. Výborně mu, makej! Už nemůžu, desátý kilometr, strašně. Jediný dobrý při plavu, že jsem si udělal možná osobách na 10 kilometrů. Tak jedem dál.
12 sekund. Už nemůžu. Ale já to dokončím. Jsem za půlku. Asi přestanu natáčet. Musím se soustředit. Jerem štrás. Přišnáct už jsem mrtvý. A jak to dobelám. Poslám asi jinak. Kráště smrt zabič. Koukám krv od krku. Asi to přišit. Tak mi ještě. Já to dám. Libeňský most. Last stretch. Nejlepší závod v mém životě. Jsem nemohl víc. Nemohl jsem víc. Jsem letěl jak magor. Celou cestu. Když jsem se koumul na 19, že to držím pod 3 pade, tak jsem věděl, že to tam mám. Ale čošky, ty vole. Se to běhá, když je forma fakt. Víc takových závodů. Jdu umřít. Děkuji.